prostě dohru, tak prohráli jste tady oba dva zápasy, ty výkony možná nebyly úplně optimální, jak byste zhodnotil? Tak prohráli jsme oba zápasy, výkony nebyly optimální, přesně tak říkáte. Dneska ale si myslím, že to bylo mnohem lepší, když ne výsledkově, ale herně jsme si i vytvářeli šance, což včera moc nebylo. Takže já si myslím, že když se budeme takhle postupně zlepšovat a využijeme potom tu výhodu našeho domácího ledu, která vlastně v letošní sezóně je hodně velká, tak doufám, že tady si můžeme vrátit za stavu 2-2. Takže došlo k nějaké změně taktiky oproti tomu prvnímu zápasu, že jste byli trošku aktivnější? Ani tak ne, jenom jsme asi už nebyli tak vyukaní z toho, že hrajeme s Třincem v čtvrtfinále a hráli jsme to, co jsme měli, a trošku jsme si více dovolili a byli jsme více přímočaři. Vol 20. sekundě to určitě ovlivnilo, že jo? To bylo nepříjemné samozřejmě, ale nemyslím si, že by nás to nějak zdrtilo nebo něco. Já si myslím, že právě, že jsme pak hráli docela dobrý úsek tu první třetinu a i v druhé třetině tam, když oni jsme měli pár šancí, naše pětka, tam to bylo škoda, že jsme nedali právě gola na 1-1. Tam si myslím, že by se to zlomilo ten zápas. No. Asi bude to muset začít koncovku, že jo? Protože fakt dneska bez gólu, ale zase říkal jste, že nějaké náznaky tam byly, ale vyložené šance moc vás nepouštěli, že? To ne, no tak oni hrajou dobře defenzivně, mají výborné obránce, dobrý systém, takže je to těžké se prosadit, ale to není vymluva, my musíme najít nějaký recept, jak se prosadit. V čem můžou to teda se zlepšit ve Vítkovicích? V čem se zlepšit? V čem můžou být ty zápasy jiné? Tak je tam větší hřiště, má více prostoru, jejich obránci nebudou mít to tak lehké s náma, s našimi bruslivými útočníkama, takže si myslím, že to bude hrát nám do karet. Bylo tam i víc emocí včera, tam skoro žádné nebyly z vaší strany, tak bylo to dneska takové výraznější, že jsou byli. Bylo, tak jako pak už jsme prohrávali 3-0, tak jsme aspoň chtěli dát nějaký vzkaz třeba do dalšího zápasu a asi tak. Tak vypadá jako velice dobře vyladěný, jak to působí zle. 13? No, že to jezdí docela, si věří na boku, to vypadá. No, tak mají kvalitní mužstvo a podle toho tady doma hrajou, ale já si myslím, že tak samo my umíme potvrdit tu naši sílu u nás doma a já věřím, že to potvrdíme. Říkal jsi, že se doma rozbruslíte, tak tady to moc nešlo na tom menším hřišti. Bylo vidět, že když jste rozjížděli akce, že tak napadali. Oni nás buď napadali, nebo to právě stáhli do středního pásma, kde to je hodně těžké právě na tomhle malém hřišti nějak prokombinovat i, nebo si to prostě nahodit i. Je to fakt málo prostoru, takže takhle. Děkuji. Děkuji.